Asi jedno z nejnádhernějších setkání jsme zažili při potápění na útesu Manta Valley. Přestože už samotný název napovídá, co nás pod vodou mohlo potkat, samotná skutečnost předčila očekávání. Zpovzdáli se objevily siluety největšího rejnoka na světě, manty atlantské. Chvílemi kolem nás kroužilo až 15 těchto velikánů. Kůže manty je popisována jako načernalá s bílým břichem. My jsme však potkali i vyložené černokabátníky. Rozpětí manty bývá až 7 metrů a váží skoro 3 tuny. Manta není nebezpečná, živí se hlavně planktonem. Manty nás doslova obletovaly bez jakéhokoliv ostychu. V němém úžasu jsme pozorovali tyto létající koberce. Jejich přítomnost nám dávala na chvíli zapomenout, že čas strávený s těmito nádhernými tvory je bohužel omezen naší zásobou vzduchu. S nostalgickou náladou a s pohledem na úchvatný mantí lopping jsme jen neradi opouštěli toto kouzelné místo.